Tak čau čau, vítám vás u Maxe a dneska cestujeme do Pašajovy pevnosti poprvé, tak se na to mrknem. Námořníci, piráti a otrokáři. Tak se podíváme, jestli to... Jo, taková obrovská loď. Jo, tak. Takže je to archa, jo. Všecko člověku je v pustině drahý, přímo na ráně. Není to divný? Au. Could forget that whimpering and the devious suckling face. YouTubera znáš, hej, znám všechny YouTubery. Oh, dead a dozen times if you do, boy. No jo. We've come to deal. Nothing else. I got cash. So pitch me, little man, before I make a blood sport of your driver here. Oh, he's no ordinary driver. This one, oh, he was sent to me by the angel combustion herself. We parley with the water gods here. We desire to make way to the dead baron. My sanctum. My sanctum is destroyed. It's burned. Everything I have is gone. Gone. I have nothing left. And please, this car needs healing. She does. And strengthening. Yes. And if you let us stay here and rebuild, then I offer to you. Hands of a black finger. Dva ty ručičky mechanický. You'll have one chance for me. Oh, thanks. Thanks me. Yes. I toho blbost máme. Jo, přesně tak. Paršianovo pevnost. Dobrý, dobrý. I need welding wire to do my work. Make do for now. I'll find your welding wire. No. Back it up now. Talk to the cab. You see the eyes? They're the eyes of a killer. No. Hodně zajímavý je to tady. Welding wire. Hmm.
je pro boha tohle. To bych asi nedal. No ale... No právě. Tak děláme z něho velký odíkal. Klasika z pustiny, Changbird nazýval tohle auto velký Jack, musím uznat, že to stalo za to, měli jsme podpadl sem vůz, který se o kus přiblížil k tomu, co jsem chtěl, potřeboval. Naším cílem zůstala Gastown, ale ještě jsme nebyli připraveni. Magnum opus, consecrated corpus of the angel combustion, your guise is now that of the Jack. Complete, radiant, deadly, and ready for anything. It won't be complete until we get the V8 from Gastown. Indeed. And maybe not even that. Já jsem začal natáčet asi 4 měsíce zpátky. Hej, teď nevím, počkej, v květnu. V květnu bylo první video, to znamená červenec, srpen, září, říjen. Už je to 5 měsíců. No, běhové místo. Tak bylo to prostě jistě pro zábavu ze začátku. Teď si myslím, že už to takový jako, že je spíš proto, protože si prostě chci oddáchnout a pokecat s lidma. Prostě proto. Počkat, tady ještě něco je. No.